Dobrý den, vítáme vás v Holešově na zhasínání tohoto krásného stromečku. Nyní se nacházíme doktora Beneše. Teďka vám budu ukázat všelijaké stánky, co je tady dobrého a na co se můžete těšit. Tak jdeme na to. Tak tady můžete vidět bagr. A za vámi se nachází vykopaná studna. Dobrý den, můžu se zeptat, co prodáváte? Šišky. Dobře. Tady vidíte námrazu na chodníku, je to velice klustké a je to tak až klustké, že se na tom pomalu dá bruslit. Takže pozor na nějaký otrapy, kteří tady hážou hubu, jo? Právě se nacházíme u obchodu se zmrzlinou, kdyby náhodou někomu byla zima. Je to italská zmrzlina, velice výborná, ale ta cena není moc dobrá. Zde můžeme vidět psychiatrickou léčebnu. Ti lidi nevypadají moc normálně, radši jdeme s tadyma pryč. Zde před námi je taková zajímavá věc, taková prostě místní specialita. Můžete zde vidět zoo v malém domě. A budete si říkat, že to je nějaké malé, jakože tam nemůže vlízt ty zvířata. Vlezou. Ono prostě ty zvířata jsou ve skutečnosti po zemi a tam je obří prostě areál. Tady pod náma je obří areál, kde je strašně moc zvířat. Jsou tam třeba prostě, jsou tam mamuti, jo? Mamuti, vlci. Jako tady prostě tam je velká divočina. Kameraman, nesmí se, jako to není fakt vtipné. Ono to je prostě, to je vážná věc. Pod náma. A kdyby náhodou nějaký dinosaurus, který tam je, taky mimochodem, kdyby já náhodou se prostě rozhodl utíct, tak tady to celý propadne a my si propadneme pod něho a pravděpodobně nás sežere. Asi místní úřad to moc nezajímá. To vůbec nemůžu pochopit, jak tady prostě, dejme tomu je třeba 200 lidí a tady kousek jsou prostě podáme dinosauři. To je strašně nebezpečné. Takže tady je další takové zajímavé místo, který zde nainstaloval úřad místní, holešovský. Takže zde, sice tady je péčko, jo. To je taková fašírka, taková léčka. Toto si můžete myslet, že to je parkomat, jo. Parkomat to není. Zde chodí CIA a zde mají tajné zamražovací prostě zařízení a v tom jsou mravenčí vajíčka, jo, prostě mravenčí vajíčka, protože oni ty mravence, oni jsou geneticky upravení a používají je na špehování a aby vlastně měli decentralizované sklady, jo, aby tam měli v jedné budově, protože to bylo jednoduché na sabotáž. Tak to má prostě decentralizovaný po celém světě, v takovýchto parkomatech. Mimochodem vlastně mravenčích vajíček, tak tam jsou taky vlastně vajíčka na tvrdo. Teďka nastal osudový moment, počkat. No, už to začíná. Za 3, 2, 1, teď! Já si myslím, že to vypadá nádherně. Vypadá to tady nádherně. Teďka máme strašné informace. Jak to mohli vidět, tak se prostě zaslo celé město. To není možný. První jsem si myslel, že to je plán města, že to bude takový wow efekt, jo? Ale žádný wow efekt to nebyl. Ten dinosaur se dostává ven a vypojil všechny kabely. A teďka tady máme světlo jenom díky našemu kameramanovi. Ty vole. Hej, pojď. On tam je. Už jde ven. Ty vole. Prdeli. Ty vole. No, kámo, on tam střelil jeho bobky, vole, pojď.